Dobrý den, milí diváci. Začíná týdeník z Uherského Brodu. Město dbá na větší bezpečnost dětí na Uherskobrodsku. Proto postupně oplocuje riziková hřiště, která se nachází v blízkosti komunikace. Z důvodu bezpečnosti schválilo zastupitelstvo záměr oplotit další sportoviště a dětská hřiště v okolí Uherského Brodu. Jedná se o herní plochy poblíž cest, kde hrozí riziko srážky s autem nebo cyklistou. S rekonstrukcemi začalo město už v loňském roce. V tomto roce bylo oplocené hřiště v Těšově, v ulici Podrubanisky. Došlo k výměně pletiva a nových sítí, taktéž na ulici Podrubanisky. Dále jsme zabezpečili hřiště Rybářská. Oplocení se dočkalo také hřiště na sídlišti Neradice. Zde došlo také k celkové rekonstrukci plochy, aby na něm bylo možné hrát florbal nebo fotbal. Město Uherský Brod má zpracovaný koncepci rozvoje sportovišť, kdy se snažíme vlastně vytvářet takzvané centrální dětské hřiště. Jako modelový a vzorový příklad je dětské hřiště v ulici Osvoboditelů, respektive na sídlišti na potoku Vinohradského potoka. Tento koncept centrálního dětského hřiště vznikl na sportovišti u základní školy v Újezdci. Cílem projektu je vystavět hřiště, která pojmou větší počet dětí, jsou na něm místa k sezení a herní prvky. Stará sportoviště však město neruší. V rámci projektu radnice vytipovala tato místa, která jsou sice bezpečná, ale oplocením se zabraňuje vzniku nehody. Oblastní charita pořádá sbírku školních pomůcek. Zájemci mohou do konce srpna darovat sešity, psací potřeby, penály nebo batohy. Blíží se konec prázdnin a s ním také přípravy na začátek školního roku, se kterým souvisí nákup pomůcek. Bohužel jsou ale rodiny, které si školní potřeby nemohou dovolit. Proto oblastní charita v Uherském Brodě uspořádala sbírku, která sociálně slabším pomůže. Je to už druhý ročník, který se nám osvědčil, protože vždycky s příchodem školního roku se na nás obracelo hodně rodin ze stejnou žádostí o pomoc. Darované pomůcky nemusí být nové. Důležité je, aby byly zachovalé a plnily účel. Ty pak poputují pro školáky ze 40 rodin. Sběrná místa jsou tady v místní poliklinice, kde má charita svůj sklad, a taky tam, kde má charita své domy pro seniory. Tam můžou lidi nosit tady ty nějaké batohy, školní pomůcky, jako jsou pouzdra, sešity, všechno, co školáci potřebují. Domy s pečovatelskou službou mohou zájemci najít v Korytné, Strání, Bánově nebo Horním a Dolním Němčí. V loňském roce sice nebyl počet dárců vysoký, ale pomoc nabídla také firma, která věnovala obaly na sešity. Letos je školních pomůcek stále nedostatek. Lidé však mohou nosit potřeby až do konce srpna. Knihovna Františka Kožíka, pobočka Máj, i tentokrát patřila dětem. V rámci prázdninového dopoledne se zúčastnili programu Staň se mistrem pohádek. Ztraceného Nema, Sněhuláka Olafa, Šreka nebo Mimoně znají dnes všechny děti. Jak je na tom ale starý dobrý večerníček, Smolíček, Princ Bajaja nebo Pat a Mat, to se snažili zjistit v knihovně Františka Kožíka. Zde připravili pro malé čtenáře prázdninové čtvrteční dopoledne s názvem Staň se mistrem pohádek. Jedno ze stanoviště je, kdy vlastně děti spojují pohádkové bytosti, pohádkové dvojice k sobě. Další máme třeba pohádku o perníkové chaloupce, kdy děti si vyrábějí perníčky a lepí je na chaloupku. Součástí byly také vědomostní pohádkové kvízy, kreslení oblíbených postaviček, výroba masky nebo večerníčkovy čepice. Pokud si děti chtěli odpočinout od kreativních činností, mohli si půjčit knížku a přečíst si napínavé příběhy, které ještě neznají. Někteří se tak pomalu připravovali na další čtvrteční program. Poslední máme to dopoledne s kvízem, ale pojmeme to takové jako ukončení prázdnin. Různé soutěže tady budou, zase nějaké tvoření, abyste děti užili ještě. Další akci plánuje knihovna Františka Kožíka ve středu 22. srpna. Na Hvězdárně se uskuteční již tradiční pohádky pod oblohou. Tentokrát s ilustrátorem Adolfem Dudkem. Návštěvníci se mohou těšit na malování na obličej, dětskou diskotéku a opékání. Areál Uherskobrodského pivovaru opět po roce ožil. Konaly se tam už tradiční slavnosti, které přilákaly zástupy návštěvníků. Ty neodradily ani tropické teploty. K létu neodmyslitelně patří festivaly a koncerty, které si mohou zájemci vychutnat pod širým nebem. Proto Uherskobrodský pivovar nezahálel a i letos uspořádal slavnosti, které mají v regionu dlouholetou tradici. Letošní ročník se každopádně zatím vydařil.
Vzhledem k účasti nejenom kapel, které sem letos přijeli, ale samozřejmě k účastní návštěvníkům, která je extrémně vysoká oproti minulým ročníkům, tak musím říct, že všichni jsou spokojení. Návštěvníky do areálu pivovaru a přilehlého parku vylákalo také teplé letní počasí. V sobotu teploměry ukazovaly ve stínu více než 30 stupňů Celsia. Schladit se tak bylo nutností. Ahoj, čau! Ahoj, čau! Tak samozřejmě to pivo, když je ještě chlazené a dobře načepované, tak musí chutnat každému. Dnešní den je úžasný. Byli jsme na tenisovém turnaji v Uherském Brodě. Odpoledne u kamarádů. A završili jsme to tady pivními slavnostmi. A já, která nepiju pivo, tak jsem si dneska poprvé dala 11. Je to výborné. Pivo je výborné, jsou tu krásné ženy, jo, příjemní lidé a atmosféra, akorát to horko. Slavnosti pivovaru ale nejsou pouze o pití chmelového moku. Celou atmosféru umocnili vystupující kapely. Hlavní pódium patřilo také české skupině Vohnout. Patnácté narozeniny už jsou důvodem k oslavám. To ví také akvapark, který funguje už od roku 2003. V rámci oslav připravil pro návštěvníky hned několik překvapení. Oficiální otevření uherskobrodského akvaparku proběhlo 10. září v roce 2003. S letošními oslavami však začal už s předstihem. Díky tomu mohou návštěvníci prožít letní prázdniny s patnáctkou. Jedná se o slogan, který upozorňuje na 15. výročí působení, se kterým je spojeno také několik akcí a slev. Pro návštěvníky jsme nachystali takové zajímavosti, jako je, že pravidelně každé úterý a sobotu děláme zábavný animační program, který je zaměřený pro celé rodiny, především pro děti. Symbol patnáctky doprovází veškeré akce. Návštěvníci mohou získat 15. srpna 15% slevu na vstup. V takzvané happy hour, což je mezi 15. a 16. hodinou, jim zase bude odečteno 15 korun z ceny. O prázdninách je také prodloužena provozní doba, a to od 9 do 22 hodin, kdy mohou využít také venkovní terasu na slunění. 15 let a 4 miliony návštěvníků určitě nese nějakou stopu na celkovém zařízení, takže pomaličku plánujeme nějaké rekonstrukce a zejména v příštím roce, tedy v roce 2019, máme naplánovanou velkou rekonstrukci tobogánů a tobogánové věže. Během rekonstrukce dojde ke kompletní výměně tobogánu, který bude stát 5 milionů korun. Jakou bude mít podobu, si nechává akvapark jako překvapení. Následně je plánovaná také oprava vzduchotechniky a dalšího zařízení. Z Uherského Brodu to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.